Již tradiční sportovní den připravili pro své klienty zaměstnanci domova pro seniory v Mimoni. Akce, na kterou se sjíždějí hosté ze širokého okolí, se tentokrát zúčastnila herečka, zpěvačka a moderátorka Miriam Kantorková. Proběhl zde v areálu domova pro seniory v zdejší zahradě 9. ročník kulturně zábavného odpoledne pro seniory, kde byl připravený pořad pro pobavení seniorů a pro jejich asi i aktivní vyžití, čili byly i připravené soutěže pro jejich soutěžení. Jako každoročně nás navštívili i spartanských domovů pro seniory. V letošním roce jich bylo 7. Byli ze Semil, pak Doxy, Sloup, Česká Lípa, Zákupy, Stráž a pečovatelská služba i ze Stráže pod Ralskem. Bohužel letos nepřijeli Turnov, Český Dub a Mnichovo Hradiště, které už měli jiný naplánovaný na ty termíny, jiný náhradní program. Celý odpoledne začalo vystoupením paní herečky Miriam Kantorkové, která vzpomínala na svůj život herecký a vůbec i svůj osobní život. Pozvali jsme ji na základě toho, protože i paní Miriam Kantorková se dožila letos v březnu 80 let, čili slavila svý životní jubileum. Se svým programem do domova pro seniory tentokrát zavítala paní Miriam Kantorková. A já už tu mám první otázku, pane Pečenka. O čem program bude, o čem paní Kantorková bude vyprávět? Víte, tak to je vždycky trošku sázka do loterie. My to totiž nikdy předem nevíme. Teda pozor, ne, že bychom nebyli připraveni, že by ten program neměl scénář, ale protože se upravuje podle lidí, podle reakcí, podle otázek, protože proč vyprávět lidem něco, co nechtějí slyšet, naopak, ať se zeptají. A taky je to, vždycky říkáme, ten program tak trošku, na co přijde slina, na co přijde myšlenka, v jakém rozpoložení přijedeme. No a od toho se odvíjí ten program. Pane Pečenka, jak se tak stalo, že jste se objevili zde v Mimoni? No, já v Mimoni nejsem poprvé, už jsem tady po několikáté, ať už dříve s programy pro děti, před časem jsme tady byli s Uršulou Klukovou, no a dokonce i tady v domově, zrovna dneska jsme si o tom povídali před 8-9 lety s programem filmových písniček, takže vlastně dobří holuby se vracejí na místo činu. Paní Kantorková, na co nejčastěji přijde ta slina, na co nejčastěji přijde ta myšlenka, na co se nejvíce diváci ptají? No tak samozřejmě, protože já jim vždycky řeknu, že jsem jedna z nich. To, že mě jako někde tam nahoře dali trošičku do vinku jaksi delší životnost nebo delší energii, kterou mám. Já vlastně si ani neuvědomuju, kolik mi je let, protože pořád účinkuju. Buď dělám tyhle ty besedy tady se Šimonem, anebo samozřejmě ještě hraju divadlo, mám zájezdovku, dělám dabingy, dělám rádia. Takže já jsem vytížená, taky jsem vytížená trošičku i jako babička. Sice ve svém věku už bych měla být prababičkou, ale zatím jsem babičkou vnučce 5letý a rok a půl starýmu Benjamínkovi. Jo? Takže ono to je trošičku díky tomu mýmu povolání, jsem měla trošičku jiný nástup, abych utvořila rodinu, že jo, a tak dále, takže moje dcera se mi narodila až ve 40, že jo, a ona sama tu Terezinku teprve porodila v 35, tak já vždycky říkám, že máme dvougenerační sklouz, jo. Jaký je váš návod na ten dlouhý, spokojený, šťastný život? Hlavně spokojený a plný zdraví. No zatím jako ne. Ono to už taky v těch letech nejde, jak se říká ve staré poezii. Tu mě píchne, tu mě pchá, že jo, to je taková ta lidová říkanka. Ale fakt je ten, že zatím
se těším celkem dobrému zdraví. Někdy mě bolej nějaký ty kosti, ale to už je prostě běžný. To už ani jinak nejde, že jo, protože to bychom museli být taková Emilie Marty, že jo, která byla i ve 120 letech jako padesátnice, že jo. Na tom jevišti se to aspoň vždycky takhle jako říkávalo. No, já si myslím, že musí být především, člověk musí mít vnitřní sílu, vnitřní optimismus. A ten vám nikdo nedá. Ten můžete čerpat z přírody, můžete čerpat z dobrých lidí, který potkáte anebo máte kolem sebe. Snažit se lidem neubližovat a když, nebo respektive bych to obrátila, když nemůžete pomoct, tak neubližovat. Jo, a mít takovej ten vnitřní náboj hlavně toho optimismu. Takže já všem lidem přeju optimismus, optimismus a dobrou náladu. Nada potom celý odpoledne hrála doprovod nebo skupina Ariston z Nového Boru, u které se seniori příjemně bavili a poslouchali příjemnou muziku. Bylo připraveno občerstvení pro seniory, nejenom výrobky z naší kuchyně, ty sladké pečivo, koláče, ale i gulášek dostali a samozřejmě mohli si zakoupit pití. Ještě k novinkám v domově pro seniory, tak probíhá tady oprava budovy, kde město Mimoň získalo na základě dotačního titulu Zelená úsporám, tak probíhá zateplení budovy celý, čili ať to je půdních prostor, tak se bude dělat nová fasáda a dělá se i hydroizolace kolem budovy. Takže to by mělo být hotový s termínem do konce září, takže budeme mít i na domově pro seniory nový kabát.